Zdravím vás, přátelé. Chtěli byste slyšet úžasný fakt? Asi 48 kilometrů jižně od São Paula v Brazílii leží krásný ostrov, ale nikdo na něm nežije. Nikdo ten ostrov nespravuje. Brazilská vláda tam nikomu nepovoluje vstupovat, protože ten 44 hektarový ostrov má jednu z nejvyšších koncentrací hadů na celém světě. Na neštěstí mnoho z těch hadů jsou křovináři ostrovní. Jedni z nejsmrtelnějších na světě. 90% úmrtí na hadí ušknutí v Brazílii je způsobeno křovinářem ostrovním. Víte, existuje jiný had, který řádí na tomto světě a jediný protijed je Ježíšova krev. Budeme dnes o tom hovořit. Vítejte ve Zjevení pro dnešek. Dobrý večer, přátelé. Opět vítáme všechny u Zjevení pro dnešek. Chtěl bych přivítat všechny, kteří se k nám připojili ve Spojených státech, Severní Americe a doslova po celém světě k studiu Bible. Dnes máme v Bibli velmi důležité téma. Stvořil Bůh ďábla? A podíváme se, co o tomto tématu říká Bible. Pokud máte zájem o osobní studium Bible, napište nám na e-mail studium@zjeveniprodneshek.cz. E-mail můžete najít pod videem. Dnes na konci prezentace se podíváme na některé vaše otázky. Takže pokud máte otázky týkající se Bible, stačí je napsat do sekce komentářů na Facebooku a my se pokusíme dostat k co největšímu počtu otázek. Chtěli bychom také zmínit několik zemí, které tento program sledují. Nejsou to všechny, ale sledují nás lidé v Irsku, Dánsku, Austrálii, Jihoafrické republice, Švédsku, Velké Británii, Nizozemsku, Indii, Trinidad a Tobagu, Itálii, Španělsku, celé Střední Americe, Chile, Argentině a samozřejmě ve Spojených státech, Kanadě a v mnoha dalších místech, které jsem nezmínil. A tak se opravdu jedná o globální studium Bible. Pokud byste chtěli s námi sdílet, rádi bychom získali fotku vaší skupiny. Možná se setkáváte doma, možná v modlitebně, pošlete nám ji. Prostě jděte na web Relevation Now, klikněte na odkaz Kontaktujte nás a pošlete nám fotografii vaší skupiny a možná to dokážeme dát na obrazovku. Dnes večer vám ukážeme fotku skupinového setkání v Richmondu ve Virginii. Rádi bychom pozdravili všechny, kteří nás sledují na velké obrazovce. A pokud nám chcete odeslat fotku vaší skupiny, můžete to udělat. Jak už bylo řečeno, dnešní téma je Stvořil Bůh ďábla? Máme pro vás studijní příručku v češtině k tomuto tématu se stejným titulem Stvořil Bůh ďábla? Můžete si ji stáhnout na stránkách zjeveniprodnešek.cz, klikněte na horní lištu na odkaz přednášky a tam si můžete stáhnout studijní příručku k jednotlivým tématům. Chceme vás povzbudit, abyste si v ní v průběhu přednášky sledovali jednotlivé verše a vyplňovali si odpovědi. Také je možné si nechat zaslat knihu k tématům s názvem Bůh před soudem. Můžete si o ní zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodneshek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodneshek.cz, záložka přednášky, kniha vám bude zaslána poštou. Teď bych rád pozval kazatele Daga, aby přišel sem a připravíme se na naší dnešní přednášku. Dobrý večer, kazateli Dagu. Dobrý večer, kazateli Rossi. Dnes docela fouká vítr v severní Kalifornii, kazateli Dagu. Ano, prý nemáš doma elektřinu. Ano, nemám. Vypadla nám elektřina asi před hodinou. Trochu jsem byl znepokojen, jak to bude tady v oblasti Roseville Granite Bay. Zda budeme mít elektřinu, ale světla svítí, takže ji máme. Přátelé, modlete se. Rozhodně. Kazateli Dagu, dnešní téma je důležité. Stvořil Bůh ďábla? Ale předtím začneme modlitbou. Drahý Otče, jsme tak vděční za tuto příležitost se spolu sejít, otevřít Tvé slovo a studovat. Děkujeme Ti, že se můžeme účastnit biblického studia. Dnes večer budeme mluvit o Satanu. On se moc neraduje a tak Tě chceme poprosit o Tvou zvláštní ochranu. Prosíme, aby z nás žehnal tady ve studiu, aby všechno šlo podle plánu. Otče, buď s těmi, kteří poslouchají a ved nás k jasnému porozumění Tvého slova. Ve jménu Ježíše, amen. Amen.
Děkuji, kazateli Rossi. Když jsi měl úvodní slovo, přemýšlel jsem, že tyto semináře děláme společně od roku 2005. Už je to 15 let a je radost vidět lidi, kteří porozumí Božímu slovu, protože to vždy mění naše životy. Vítám vás, přátelé. Jsme velmi rádi za všechny, kteří nás sledují. Víme, že nás sledují lidé po celé zemi. Chci pozdravit ty, kteří se dívají na kanále 3ABN, na AFTV, přes Facebook a YouTube. Doufám, že se budete modlit, když budu mluvit, protože dnešnímu tématu je důležité porozumět. Budeme mluvit o bitvě v duchovních oblastech. Proč je dnes ve světě zlo? A to je název dnešní lekce. Stvořil Bůh ďábla? A než se k tomu dostaneme, říkal jsem si, že se znovu zeptáme některých lidí na ulici, co nám řeknou k tomu tématu. Nevěřím, že ďábel existuje. Myslím, že na tomto světě jsou pokušení, která jdou proti víře v Boha. Věřím v duchovno, takže rozhodně věřím, že existuje zlo, temnota, ale zda osobně ďábel, to si nejsem jistá. Pokud věříte v Boha, pak věříte i v ďábla. Byl svržen z nebe, takže on je ďábel. Jsem hinduista, věřím, že je trochu ďábla v každém z nás. A je to proto, aby byla rovnováha. Pokud by Bůh stvořil jen servilní bytosti, pak neexistuje svobodná volba, tím pádem ani skutečná láska. Bůh chtěl dokázat, kým je, svou lásku, svůj charakter, svou povahu. Skrze všechno. Život je zkouška a všem lidem je dána svobodná vůle, aby se rozhodli, kterou cestou chtějí jít. Je-li to cesta satana, nebo cesta boží. Myslím, že je to proto, že nám lidem je daná svobodná vůle a můžeme se rozhodnout a nebýt přinuceni na jednu stranu. Máme svobodnou vůli, abychom si zvolili, kterou cestou chceme jít. Nechtěl ho zničit. Byl to jeden z jeho hlavních andělů. Zničil se sám. Slyšeli jsme tedy zajímavé odpovědi napříč spektrem. Je zajímavé, že někteří lidé říkají, že věří v Boha, ale nevěří v ďábla. A to pak vede k zamyšlení. Co je tedy zdrojem všeho zla? Jak vůbec víme, že existuje zlo? Podle čeho určíte, co je zlé, pokud to neporovnáte s dokonalým měřítkem dobra? Díky tomu, že v podstatě většina lidí ví, co je dobré, poznáme, co je zlé. Takže v mnoha ohledech zlo a hříšnost ve světě a lidský odpor k tomu nám dává přirozené porozumění, že tak to nemělo být. V našem světě probíhá válka mezi dobrem a zlem. Je to opravdový kosmický konflikt. Budeme mluvit o tom, že pokud je Bůh milujícím Bohem, proč stvořil satana? Stvořil satana? Jestliže stvořil satana a je všemocný, proč mu dovoluje, aby existoval? Proč ho Bůh nezničí? Kolik lidí se odvrátilo od Boha? Říkají, kdyby byl Bůh, proč by nechal nevinné děti, které se narodily s deformacemi nebo s nemocemi, proč by je nechal trpět? Co špatného provedli? Není to spravedlivé. A pokud je Bůh všemocný, proč prostě satana nezničí? Tedy budeme se snažit co nejlépe odpovědět na tyto některé důležité, prastaré a velkolepé otázky. Znovu to budeme procházet formou otázek a odpovědí, abychom probrali všechny základy. Začneme otázkou číslo 1. Skrze koho, jak a kde vznikl hřích? Skrze koho, jak a kde vznikl hřích? Podíváme se do Bible. Je to program o zjevení, takže začneme v knize Zjevení ve 12. kapitole a v 9. verši. Tato kapitola pojednává o válce mezi dobrem a zlem a konkrétně zmiňuje draka, který je také nazván starý had, ďábel a satan. Přímo tady ve 12. kapitole knihy Zjevení jsou 4 hlavní tituly ďábla. Je ještě jeden, který si teď přečteme a najdeme ho v knize Izajáš ve 14. kapitole ve 12. verši. Zde je napsáno, jak jsi spadl z nebes, o Lucifere. Myslím, že by bylo dobré se podívat do této pasáže a číst Izajáše 14. kapitolu. Vysvětlím trochu pozadí. Některá z těchto proroctví o satanovi začínají tím, že prorok mluví ke králi nebo království a pak se prorok přesouvá k mocnosti zla, která stojí za králem. Zde mluví o poselství k babylonskému králi a nakonec říká ve 12. verši v Izajáši ve 14. kapitole, jak si spadl z nebes, o Lucifere, synu jitřenky. Poražen si až na zem, který si porážel národy, protože si zřekl ve svém srdci.
Já vystoupím na nebesa, já vyvýším svůj trůn nad hvězdy Boha. Já také usednu nahoře shromáždění na nejzazším severu. Já vystoupím na výsosti oblaků. Já budu jako nejvyšší. Jenže budeš svržen do podsvětí, do největší hlubin jámy. A můžete přímo vidět, že Lucifer měl takzvané problémy se svým já. Pořád říkal já. Tady bych se mohl zastavit a zmínit, že Bůh je definován slovem láska. Kdybyste měli shrnout Boha jedním slovem, Bible říká, Bůh je láska. Naopak Satan je sobectví, je jen sám o sobě. Slyšel jsem od těch, kteří pracují v ústavech pro duševně nemocné, že lidé, kteří bojují s duševní nemocí, často používají slova já, mě, moje, mě, pětkrát více než lidé považováni za duševně vyvážené nebo zdravé. Hřích je forma sobectví. A sobectví je hřích. Je to skutečně druh šílenství. Když o tom přemýšlíte, myšlenka, že stvořená bytost Lucifer byl stvořen, se mohla vzepřít proti stvořiteli, je šílenství samo o sobě. Je ještě jeden text, který vám chci přečíst v knize Ezechiel, anebo možná chvíli počkám, než k němu přejdu. Tedy jmenoval se Lucifer. Když Bůh stvořil tohoto krásného anděla, byl nejvyšší z andělů. Nestvořil Satana, on tvoří všechno dobré. Jméno Lucifer není špatné. Před mnoha lety jsem dělal podobné přednášky. Byl jsem v prádelně. Karen nebyla se mnou, pral jsem si svoje oblečení a zatímco jsem čekal, než se usuší, byl tam jeden chlapec. Jeho maminka stála dál a skládala prádlo. On si hrál na podlaze s malým autíčkem. A tak jsem mu řekl, jak se jmenuješ? Ani nezvedl zrak a řekl Lucifer. A to mě trochu překvapilo. Pomyslel jsem si, předpokládám, že ti lidé asi nechodí do kostela, že? Ale technicky vzato na tom jménu není nic špatného. Znamená nosič světla. A odtud máme slova luminiscence a lucid. Začal dobře a stal se zlým. Později si o tom řekneme víc. Číslo 2. Stvořil Bůh Satana, nebo zkaženého anděla, když stvořil Lucifera? Tvoří Bůh něco špatného? Bible nám hovoří v knize Jakub v 1. kapitole v 17. verši. Každý dobrý a dokonalý dar pochází z hůry. Všechno dobré pochází od Boha. Ježíš řekl, že jenom Bůh je dobrý. A dokonce na začátku, když všechno stvořil, podívejte se na ráj, který Bůh stvořil, na tu čistotu, na tu krásu. Je napsáno, Bůh viděl, že všechno, co stvořil, a opravdu nebylo to jen dobré, bylo to velmi dobré. A celá ta hrozná katastrofa byl hřích. Bůh nechtěl, aby Adam s Evou poslouchali nepřítele. Nechtěl, aby hřích vstoupil na tento svět. Celý záměr plánů spasení je zachránit lidi od Satana a hrozivých následků hříchu. To nebylo nikdy Božím plánem. Bůh tvoří všechno dobré, všechno dokonalé. Takže další otázka. Vlastně v knize Ezechiel ve 28. kapitole můžete číst. Byl jsi dokonalý na svých cestách ode dne, kdy jsi byl stvořen, dokud se v tobě nenalezla nepravost. Ještě jednou přečtěme si Ezechiele 28. kapitolu a můžeme začít od 14. verše. Pokud si chcete zapamatovat dva z těchto hlavních textů o Satanu, tak si vezměte Izajáše 14. Zdvojnásobte to a máte 28. Je to Ezechiel 28. Začneme zde 12. veršem. Lidský synu, pozvedni žalospěv nad týrským králem. Nejdříve byla řeč o babylonském králi, nyní píše o pyšném a zlém týrském králi, králi Fenicie. A říká mu toto, toto praví panovník Hospodin. Byl jsi pečetí dokonalosti, plný moudrosti, dokonalé krásy. Byl jsi v Edenu, v Boží zahradě. Tohle není týrský král. Od doby Adama a Evy nebyl nikdo v zahradě Eden a nebyl to ani král Týru. Mluví tedy o Luciferovi, ten tam byl a pokoušel Adama a Evu. Pokrývali tě všechny drahokamy, rubín, topaz, jaspis, chryzolit, karneol, onyx. Zmiňuje mnoho stejných kamenů, které byste nalezli na náprsníku nejvyššího kněze. Lucifer zastával pozici slávy a úcty. Také některé stejné kameny najdete v základech Nového Jeruzaléma v knize Zjevení.
Safír, malachit, smaragd se zlatem. Zhotovení tvých bubínků a flétem. To jsou slova, která popisují hlas a hudbu. Řeknu vám, že pokud někdo rozumí moci hudby, tak to je Satan. Víte, hudba je boží dar, ale ďábel je dobrý v tom, že vezme každý boží dar, pokřiví ho a zneužije pro své vlastní cíle. Zhotovení tvých bubínků a fléten byly pro tebe připraveny v den, kdy jsi byl stvořen. Zde je další důležitá myšlenka. Lucifer se nenarodil. Vy všichni, kteří nás sledujete, jste se narodili. Adam a Eva byli stvořeni. Všichni ostatní se narodili. Lucifer se nenarodil. Bůh stvořil anděly. Andělé se nežení. Někdy lidé říkají, což pak se andělé v knize Genesis v 6. kapitole neženili s lidmi? Ne, špatně ten verš pochopili. Ježíš řekl, že andělé se nežení, nemnoží se. Tato schopnost byla dána lidem. Byli stvořeni k božímu obrazu, aby tvořili jeho obraz skrze děti prostřednictvím aktu lásky. Myslím, že ďábla rozzuřilo, že on to nemohl dělat. Bůh nestvořil Satana, stvořil ho jako krásného anděla, ale ten se stal Satanem. Všimněte si zde. Bylo to pro tebe připraveno ve dni, kdy jsi byl stvořen. Verš 14. Byl jsi pomazaný zastírající cherub. Tam při boží truhle smlouvy ve svatyni. Byli tam dva andělé. Když Mojžíš udělal truhlu smlouvy, která uchovávala 10 přikázání, nad ní byli dva andělé, kteří reprezentovali ochraňující anděly přikrývající cheruby u božího trůnu. O nich se píše v knize Izajáš v 6. kapitole. Izajáš má vidění a vidí Boha na svém trůně a anděly po pravici a levici, mávající svými křídly a říkající svatý, svatý, svatý. Lucifer měl nejvyšší postavení ze všech stvořených bytostí. Byl vůdce božího nebeského zástupu. Byl jsi pomazaný cherub, který přikrývá. Ustanovil jsem tě. Byl jsi na svaté boží hoře. Byl přímo v boží přítomnosti v ráji. Procházel se z uprostřed ohnivých kamenů. Nacházel se ve slávě boží přítomnosti. Verš 15 opakuje tuto myšlenku. Byl jsi dokonalý na svých cestách ode dne, kdy jsi byl stvořen, dokud se v tobě nenalezla nepravost. Takže si řeknete, odkud to zlo přišlo. Je to, jako by se každý snažil pochopit, odkud se vzal koronavirus. Existuje hodně teorií. Odkud pochází AIDS? Odkud pochází první bakterie nebo virus nachlazení? Odkud přišel hřích? Pro nás velmi důležitá část porozumění je, že Bůh tvoří své bytosti svobodné. A protože jsou jeho bytosti stvořené svobodné, máme svobodnou volbu. Lucifer byl stvořen dokonalý a také velmi krásný a mocný. Jeho krása, moudrost a jeho moc byla úžasná. Všichni andělé ho obdivovali, uctívali Boha, ale hluboce milovali a vážili si Lucifera. Ale když viděl ostatní anděly, jak se klaní s úctou Ježíši a že neuctívají jeho, tehdy skutečně začal problém. Omluvte mě, přátelé, musím si připojit mikrofon, vypnul se mi. Dobrá, zpátky k přednášce. Tedy opravdu nelibě nesl, že se mu nedostávalo právě takového uctívání, jakého se dostávalo Ježíši. A tak začal ve svém srdci chovat semínka žárlivosti. Můžete si myslet, kazateli Dagu, to znamená, že Bůh stvořil vadného anděla, jestliže Bůh všechno ví a je všemohoucí. Proč ho prostě Bůh přitom nezastavil? Nemohl ho Bůh stvořit tak, aby nežárlil? Dovolte mi, abych to znázornil. Moje žena mi přinese můj chytrý telefon, který je mnohem chytřejší než já, ale naučil jsem se, jak ho naprogramovat, aby mi dal to, co všichni hledají, a to je láska. Každý je rád, když ho má někdo rád. Doufám, že všichni chceme lásku. Podívám se, zda je tady můj mikrofon. Našel jsem odpověď na největší potřebu světa. Musím zmáčknout přehrát. Dobrý večer, Dagu. Dobrý večer, chytrý telefone. Chci ti něco říct, Dagu. Všichni posloucháme. Chci ti říct, jak moc tě miluji. Protože jsi tak roztomilý. Všechno na tobě je rozkošné. Jsi prostě tak inteligentní. Jsi skvělý a chytrý. A vypadáš tak dobře. Je to naprosto ohromující. Máš sílu jako Samson, moudrost jako Šalamoun a odvahu Eliáše. Všechno zahrnuté v jedné osobě.
Je to zcela pozoruhodné. Proto tě, Dagu, miluji. Miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě. Růže jsou růžové a fialky jsou modré a já tě miluji. Miluji tě, miluji tě, miluji tě. Měli bychom si vytvořit aplikaci. Sebevědomí každého by vzrostlo až ke stropu. Už víc nepotřebuji Karen, mám novou aplikaci, která mi řekne, že mě miluje a neřekne nikdy nic špatného, říká jen miluji tě, Dagu, miluji tě. Nepozná žádné moje chyby. Proč? Protože jsem ji naprogramoval, aby mi říkala to, co chci slyšet. Myslíte, že se opravdu cítím lépe? Ne. Protože nic nedělá, jen opakuje to, co jsem naprogramoval, aby říkala. Pokud by mi tohle způsobilo, že bych se cítil lépe, pak by skutečně bylo něco špatně s mou představou lásky. Má Bůh moc naprogramovat všechna svá stvoření, aby říkali miluji tě Bože, a aby nedělali žádné chyby? Ano. Ale on to nedělá. On ve skutečnosti tvoří inteligentní bytosti se schopností dělat inteligentní rozhodnutí, abychom si zvolili milovat ho. Proto je v Bibli napsáno, vyberte si dnes, komu budete sloužit. Proto Mojžíš přikázal lidem, přikazuji vám, abyste milovali Boha. Proč byste někomu říkali, aby udělal něco, co nemůže udělat? Tedy můžeme si zvolit milovat Boha. On chce, abychom ho milovali za to, kým je. Hřích přichází, když si volíme milovat sami sebe více než Boha. Lidé byli stvořeni tak, aby naše láska směřovala k Bohu a k našim bližním. Choroba hříchu, a ta začala u Satana, otočila vnitřní kompas tak, aby naše první láska patřila nám samotným. Všechno je to o nás. Bůh je milující a to znamená, že dává. Vždyť Jan 3:16 říká, tak Bůh miloval svět, že udělal co? Dal. Přátelé, porozumět této pravdě je pro nás velmi důležité, že Bůh je milujícím Bohem. Kdybych vám neukázal tento obrázek, kdybych vás chtěl požádat, abyste zavřeli oči a snažili byste si vyobrazit ďábla. Co si většina lidí představí, když myslí na ďábla? Že je to nějaká postava s vidlemi nebo s trojzubcem? A to, protože údajně musí v pekle zajistit, aby se všichni vařili rovnoměrně a převrací je jako burgery. Má netopíří křídla, špičatý ocas, kozí kopita, kozí bratku, má na sobě červený trikot a má rohy. Občas jsem si nechal narůst plno vous. Nějakou dobu jsem měl vousy. A lidé říkali, Dagu, ohol si svou bratku, vypadáš jako zlověstný kazatel. Teď už to není tak špatné, ale když jsem byl mladší, měl jsem tmavé vousy a vypadalo to trochu ďábelsky. Odtud máte to slovo. Ale Bible nám neříká, že ďábel takto vypadal. Ďábel chce, abychom si mysleli, že takto vypadá. Že je to děsivá, ošklivá a démonická podoba. Chce, aby ho takto lidé vnímali. Je to ale středověký obraz ďábla, který pochází z mytologie. Ale není to v Bibli. Byl to nádherný anděl. A pak máte druhý extrém, kdy si lidé myslí, že ďábel je kreslená postava, že je to legrace. A dokonce vám řeknou, máme na prodej červeně ďábelskou barvu, nebo lidé si koupí ďáblův dort. A dokonce některé z vás to láká, když se díváte na tu krabici s dortem. Myslí si, že ďábel je legrace. Ne, není to pouze legrace, není ošklivý, je smrtící, ale víte, i někteří hadi mohou být velmi hypnotičtí a velmi krásní. Tedy co se vlastně stalo? Jak se to vše rozvinulo? Můžete si o tom přečíst Bibli. Satan vyvolal spouru svou agitací. Byl rozhořčený, že Bůh byl uctíván jako svrchovaný, že Ježíš syn dostal nejvyšší poctu a on si myslel, že takto uctíván by měl být on. A Bůh mu řekl, ne, to není v úmyslu pro tebe. Proto si nebyl stvořen. Přikázání říkají, budeš uctívat jen Boha. A tak začal kroužit mezi dalšími anděly a zahájil politickou kampaň. A jedna z prvních obětí jakékoliv politické kampaně je pravda. Vidíme to také v době, kdy to nahráváme. Začal říkat, víte, jsme andělé, nepotřebujeme, aby nám Bůh říkal, co máme dělat. Máme dost své vlastní inteligence, aby nás vedla. Nepotřebujeme jeho zákon, aby omezoval naši svobodu. Měli bychom mít naprostou svobodu. Lucifer říkal, kdybych to vedl já,
Byli bychom všichni mnohem šťastnější. Pamatujte, že byl velmi inteligentní, převyšoval ho jen Bůh. Byl to geniální anděl. Chodil mezi anděly a začal kampaň se snahou získat podporu. Způsobilo to v nebi velký rozruch, dokud to nakonec nedosáhlo kritického bodu. Bible nám říká, že to byla mohutná válka. Je pro nás těžké pochopit, jak gigantických rozměrů to muselo dosáhnout, že došlo v nebi k válce. Tohle nám říká Bible. Zjevení 12, 7. verš. A strhla se válka na nebi. Michael a jeho andělé bojovali s drakem a drak i jeho andělé bojovali. Někdo může poslat otázku, kdo je Michael a kdo je drak. Samozřejmě víme, že slovo drak je symbolické jméno pro satana. Číslo 4. Jaké mocné bytosti pracují pod satanovým velením? Ve zjevení ve 12. kapitole ve 4. verši čteme: Jeho ocas strhl třetinu nebeských hvězd a svrhl je na zem. Co jsou ty hvězdy? Pojďme dál, je napsáno, Satan byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. Když byl Satan během té války vypuzen z nebe, je těžké pochopit, jaké zbraně byly použity. Nevím, jestli tomu rozumíme. Bible nám hovoří, že nebojujeme proti tělu a krvi. Ďáblové nepoužívají chemické zbraně, pravděpodobně nepoužívají typické zbraně, které máme na mysli. V Bibli jsou příběhy, které nám vypráví, že boží anděl stál nad Jeruzalémem s taseným mečem ve své ruce. To byl obraz v knize Ezechiel v 9. kapitole. Vypráví o andělu, který měl v ruce ničící zbraň. My nevíme, co to je. Natočili jsme film, můžete ho najít online. Amazing Facts vytvořil film s názvem Kosmický konflikt. Snažili jsme se zobrazit tyto anděly bojující ve válce. Když jsme skončili, uvědomili jsme si, že to vypadá trochu jako hvězdné války, když používali světelné meče. Tedy můžeme použít pouze naši obrazotvornost, ale nějak došlo k utkání. A Satan a třetina andělů, kteří mu byli urputně věrní, byli vypuzeni z nebe. Od tohoto momentu byla Satanovi dána nějaká svoboda. Nyní si můžete říct, proč Bůh jednoduše nezničil Lucifera? Když řekl, stavím se proti tobě, Bože, Bůh mohl říct, dobře, víte, že chci být milován, ale je zde jeden, který mě nemiluje. Stačilo, aby Bůh ukázal prstem, z kterého by vyšlehl blesk a mohl přímo tam spálit Lucifera. Bůh mohl lusknout prstem, mrknout očima a Lucifer by okamžitě přestal existovat. Proč to neudělal? Chce Bůh, abychom ho poslouchali, protože se ho bojíme, anebo Bůh chce, abychom ho poslouchali, protože ho milujeme? Víte, když řeknete svým dětem, můžete si uklidit svůj pokoj? O, prosím, nebij mě, uklidím si pokoj. Nechcete, aby vaše děti takto reagovaly. Chcete, aby si uklidili pokoj, protože máte dobrý důvod, proč je o to žádáte. Pro každé boží přikázání je dobrý důvod, proč ho Bůh požaduje. Chce, abychom mu věřili. A že chce naše nejlepší dobro. Chce, abychom ho poslouchali a milovali ochotně. Bible říká, abychom ho měli v úctě, vážnosti, v obdivu, báli se Boha a respektovali ho. Dítě může milovat svého otce, přijít do otcova klínu a pořád být ohromeno jeho mocí. A to je ten milující vztah, který Bůh chce s námi mít. Ale pokud by Bůh řekl, jakmile mě neuposlechneš, budeš vyhlazen, tak by ho jeho stvoření sice poslouchalo, ale ostatní andělé by si řekli, Lucifer měl pravdu, raději si dávejme pozor, raději se budeme dobře chovat. To on nechce. Nechce, abychom byli motivováni strachem, chce, aby v nebi byla radost. Nemůžete mít radost, když si pořád někdo bude myslet, co když udělám něco špatně, možná udělám špatné rozhodnutí, blesk. Víte, v Bibli v knize Kazatel je verš, který zní, protože trest za zlý čin není hned vykonán, proto je srdce lidských synů nakloněno činit zlé věci. Jednoduchý překlad zní, protože Bůh je trpělivý, milující a milosrdný, někteří lidé se zatvrdí ve svém špatném chování. To se stalo Luciferovi. On pochopil Boží milost jako znamení jeho slabosti. Dalším andělům řekl,
nyní se nevzdávejte. A Bůh mu dal určitou svobodu a on se procházel celým vesmírem a snažil se naverbovat anděly. Myslím, že Bůh má nepadlé světy. Bible píše, že Bůh skrze Krista stvořil světy v čísle množném. Tedy Satan pravděpodobně chodil a snažil se zjednat si další podporu. Pravděpodobně mu byl dán omezený přístup do těch dalších světů, takže je nemohl svádět. Ale když přišel na náš svět, tak mu Bůh řekl, jediné místo, kde se můžeš setkat s těmito bytostmi, stvořenými k mému obrazu, je u stromu. Neobtěžuj je na žádném jiném místě. Také Adama s Evou varoval, buďte ve střehu, protože je tu nepřítel a nejeste z toho zakázaného stromu. A všichni víme, co se pak stalo, když si člověk zvolil poslouchat ďábla místo Boha. Bůh řekl, nejeste to. Satan řekl, jděte do toho a sněste to. Když se člověk rozhodl poslouchat Satana místo Boha, v knize Římanů v 6. kapitole nám Bible říká, koho posloucháte, toho jste služebníky, koho posloucháte. Člověk vydal vládu nad tímto světem Satanu a Satan byl pak svržen dolů na tento svět, jediné místo, které poslouchalo jeho výsměch proti Bohu. A použil zemi jako pracovní zázemí, aby pokračoval ve svém boji proti Bohu. Od té doby už uběhlo 6000 let. Proto dokonce i Ježíš uznal, že Satan je kníže tohoto světa. Řekl, kníže tohoto světa přichází a nemá nic proti mně. Pavel řekl, že je kníže temnoty, vzduchu. Není o tom žádných pochyb, když se podíváte a vidíte všechny tragédie na světě, že existují zlé síly, které zuří kolem této planety. Kdyby Bůh z milosti nezasáhl, nikdo by nepřežil. Otázka číslo 5. Jaké metody Satan používá ve svém díle? V díle zničení. Projdu tady sérii bodů. Bod A. Ve Zjevení v 12. kapitole v 9. verši čteme. Satan, který klame celý svět, používá podvod. Podvod je obzvláště hrozivý, protože je to smíchání pravdy a lži. Můžete říct, že Bůh je trochu znevýhodněný v té bitvě mezi dobrem a zlem, protože Bůh může používat jen pravdu. Bůh nemůže říct, použiju trochu podvodu a budu bojovat ohněm proti ohni. Ježíš nikdy nelhal a nikdy nepodváděl. Bůh používá pouze pravdu. Ale Satan může vzít hodně pravdy a vmíchat trochu jedu a udělat to smrtící. Proto je tak zákeřný. Je to podvodník. V bodu B nám Bible hovoří, a byl na poušti 40 dní. Ježíš pokoušený Satanem. Satan je nazýván pokušitel. Proč Satan chce, abychom hřešili? Proč pokouší lidi, aby hřešili? V první řadě nenávidí Ježíše. Pokud máte pochybnosti, jaké city chová Satan k Ježíši, stačí, když se podíváte na kříž a můžete vidět neuvěřitelnou ďáblovu lásku k moci a neuvěřitelnou boží moc lásky tam na kříži. Všechno to mučení a utrpení, kterým Kristus prošel, je ukázkou toho, jak moc Satan nenávidí Ježíše. Po celý Ježíšův pozemský život se ho Satan snažil zničit. Jen díky ochraně andělů Ježíš přežil do 33,5 let. Avšak v Getsemanské zahradě, když se Ježíš po třetí modlil, ne má, ale tvá vůle se staň, Bůh odebral svou ochranu. Satan ho pak vzal a nechal ho projít hrozným utrpením až ke smrti. To Satan chtěl. Chtěl udržet Ježíše v hrobě. On chtěl být Bohem. Existuje o tom další důkaz. Je pokušitelem a můžete se podívat na příklady, kde pokoušel Ježíše. Kristus čelil všem nejhorším satanovým pokušením, poté, co byl na poušti a postil se 40 dní a 40 nocí. Podíváme se na jeden příklad v Matoušovi ve 4. kapitole a v 8. verši. Pak ho ďábel vzal na velmi vysokou horu. To bylo třetí pokušení a ukázal mu všechna království světa a jejich slávu. Neukázal mu chudinské čtvrti, neukázal mu bolest a bídu, ukázal mu, jak to vypadá ve své slávě v tom nejlepším světle. Pak řekl, jestliže padneš a pokloníš se mi, všechno ti to dám. Snažil se získat jeho podporu. Může Satan vykonat zázraky? Ano. Můžete to spatřit tady v odpovědi C, protože to jsou duchové ďáblů činící zázraky. Zjevení 16, 14. verš. Někteří si vzpomínáte, že když Mojžíš stál před faraonem a faraon chtěl znamení, že Mojžíšův Bůh byl skutečným Bohem, hodil svou hůl, někdy nazývanou Áronova hůl, a změnila se v hada.
Pak faraon tleskl rukama a přišli jeho čarodějové, hodili na zem své hole a stali se z nich hadi. Ale Mojžíšova hůl pozřela jejich hole. A poté, co se to stalo, už neměli na co spoléhat. Je napsáno. A činí veliká znamení, takže nechá i oheň ze nebe sestoupit na zem před zraky lidí. Snažím se o ďáblovi moc nemluvit, aby to nevypadalo, že mu dělám dobré jméno, ale musíte si být vědomi svého nepřítele. Proto věnujeme tomu čas, že o tom mluvíme. V této sérii si říkáme, co o daném tématu říká Bible. Vidíte, že čteme hodně biblických veršů. Když Satan vzal Ježíše na tu vysokou horu, zřejmě měl nějakou moc. Měl moc ho přenést. Pak je řečeno, že mu ukázal všechna království v celé jejich slávě. Měl moc vytvořit smyslový klam. Vlastnil přehrávače DVD a video. Dlouho předtím, než to vynalezli lidé, ukázal Ježíši krásný obraz toho, jak to vypadalo a všechna nádherná království. A v podstatě řekl, Ježíši, nemusíš umírat za tento svět. Jsi tady, abys vykoupil svět. Já jsem kníže tohoto světa. Uděláme obchod. Já ti ho dám. Jenom tento malý dodatek, jedna maličkost. Jediné, co musíš udělat, je poklonit se mi a uctívat mě. Uznat mě jako svého pána a dám ti to. A Ježíš čelil tomuto pokušení Božím slovem. Řekl, psáno je, budeš se klanět jen Bohu a jemu budeš sloužit. A nakonec řekl, odejdi ode mě, Satane. Ale ďábel má moc, potřebujeme to vědět, protože v posledních dnech bude Satan napodobovat Krista. Je napsáno, že démoni budou činit zázraky. Dokonce zajdou tak daleko, že přinesou oheň z nebe. To bylo v Bibli často něco, co dělal Bůh, aby projevil svůj souhlas. Udělal to během zasvěcení svatostánku na poušti. Učinil to pro Davida, pro Eliáše, pro Šalamouna. Boží oheň sestoupil dolů. V posledních dnech Satan napodobí tento zázrak. Musíme vědět, co říká Bible. Ježíš čelil těmto pokušením slovy, psáno je. Je to nesmírně důležité. Tohle znovu zmíním později. Velmi mnoho lidí na světě si myslí, nebudu sloužit ďáblu ani Bohu, budu si žít svůj vlastní život. Ježíš řekl, jestliže nejste se mnou, jaká je potom další jediná možnost? Jste proti mně. Pokud nás Bůh nechrání a nevede, pak jsme přátelé ďáblovými loutkami. To je holá pravda. Nemusíte tomu věřit, nemusíte si to myslet, ale to je skutečnost. Pokud si to nemyslíte, pak nesouhlasíte s Ježíšovými slovy. Dokud nejste se mnou, pak jste proti mně. To znamená, že jste s nepřítelem a ani nechtějte domyslet, jaké to s sebou nese důsledky, ale Satanův konec nebude dobrý. Protože byl svržen žalobce našich bratří, který je obviňoval před naším Bohem dnem i nocí. Ďábel je vždy cynický, vždy mluví o druhých, vždy pomlouvá a podkopává, snaží se druhé obvinit, protože si je nejistý. Víte, takoví lidé vždy pomlouvají druhé a dělají to, protože cítí, že se jim nedostává dost pozornosti. Když Marie mila Ježíšovi nohy na hostině v Šimonově domě, Jidáš začal šeptat dalším apoštolům. Hele, jaké mrhání peněz. Mohlo se to prodat a dát chudým lidem. Konal dílo obviňování. V knize Job ďábel říká, jediný důvod, proč ti Job slouží, je, že ho chráníš. Přečtěte si proroctví Zachariáše. Tam Satan obvinuje nejvyššího kněze kvůli jeho špinavému rouchu. Vždy stojí jako žalobce bratří. Musíme se modlit, aby Bůh dal, abychom neměli toho ducha pomlouvání, podkopávání a obvinování druhých. D. On byl vrah od počátku, protože je lhář a otec lži. Právě on popudil Kaina, aby zavraždil svého vlastního bratra. A samozřejmě vidíte, co udělal Ježíši na kříži. Je zcela bez srdce. Proto je v Bibli přirovnán k hadovi, protože had nemá žádnou přirozenou náklonnost. Otázka číslo 6. Kdy je ďábel nejvíce nebezpečný? A není divu, vždyť sám Satan se přestrojuje za anděla světla. To je pravda. Ďábel umí vypadat jako duchovní bytost. Potom všem chce, abychom ho v posledních dnech uctívali. Šelma řekne, chci, aby všichni uctívali, jako by Boha, ale takovým způsobem, jak vám nařídím. Mějte na paměti, že Kain uctíval Boha a pak zabil svého bratra. Lidé, kteří ukřižovali Ježíše, šli domů, aby zachovali Velikonoce a uctívali Boha. Ve jménu Boha se hodně vraždilo, protože Satan a jeho představitelé se přestrojují za anděly světla.
Myslím, že víme, že dnes je ve světě mnoho vlků v ovčím rouchu. Ježíš řekl v Matoušovi 7:15, mějte se na pozoru před falešnými proroky, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. Pavel řekl, vím, že po mém odchodu přijdou krutí vlci. Budou z vás a nebudou šetřit stádo, varoval nás. Ježíš řekl, že v posledních dnech budou falešní kristové a falešní proroci. V rádiu nebo v televizi jsou někteří dobří kazatelé. Projíždím si vysílání a slyším některé dobré myšlenky. Vím, že mnozí z nich milují Boha. Ale občas, jak všichni víme, tam vystupují i opravdoví balamutiči, kteří ve jménu Boha okrádají lidi. Uvádí lidi v omyl a dělají to ke své vlastní slávě, stejně jako ďábel. Venku jsou někteří vlci v ovčím rouchu. Ježíš nás varoval, že tehdy je Satan nejúčinnější, ne když se snaží zaútočit na církev zvenku, ale když se vplíží dovnitř jako Jidáš. Tehdy napáchá nejvíce škody. Víte, našel jsem úžasný fakt. Možná vás bude zajímat, odkud se vzal náš název Amazing Facts. Začalo to asi před 55 lety rozhlasovým pořadem, který začíná úžasnými fakty z vědy, přírody, dějin. Jednou jsem se chystal na rozhlasový pořad a setkal jsem se s touto neuvěřitelnou informací. Pravděpodobně nejsmrtelnější sériový žhář v dějinách byl John Orr. Věří se, že v oblasti Los Angeles založil 2000 požárů, ve kterých zemřelo několik lidí. Na celém příběhu je nejvíce bizarní, že to byl vyšetřovatel žhářství. Byl vedoucím hasičů a vyučoval další vyšetřovatele požárů. A přitom sám požáry zakládal. To nám jen ukazuje, jak někdy lidé mohou vypadat důvěřyhodně a přitom mohou být nejvíce nebezpeční. Zná Satan Bibli. Někteří si myslí, nemusím se obávat Satana, vlastním Bibli, kromě toho spím s Biblí. Je přímo vedle mé postele na nočním stolku, takže musím být v bezpečí, protože mám Bibli. Lidé si myslí, že Bible je talisman pro štěstí. Je to jako když jsem jako dítě příliš koukal na televizi. Když se ve filmech o upírech upír dostal příliš blízko, tak tam pozvedli česnek nebo kříž a on utíkal. Česnek na většinu lidí pořád zabírá. Lidé si myslí, že Bible je talisman pro štěstí. Ne, Satan vám vezme Bibli z rukou a bude ji citovat. Zná ji lépe než vy. Můžete si v Bibli přečíst, že Satan citoval Bibli i Ježíši. Matouš 4. kapitola 5. a 6. verš. Potom mu ďábel řekl, jsi-li syn Boží, vrhni se dolů, vždyť je napsáno. Kolikrát Satan řekne, je psáno, je psáno. Je napsáno, svým andělům přikáže o tobě. A vynechá část toho verše z 91. žalmu. Nejen, že Bible cituje, dokonce ví, jak ji překroutit. Ví, jak poskládat dohromady různé biblické verše, aby zmátl lidi. Koho na zemi ďábel nejvíce nenávidí? Je psáno, že drak, to je další název pro ďábla, drak se na tu ženu rozzuřil a odešel, aby rozpoutal válku proti ostatku z jejího semene. Řeknu vám to teď a později to budeme opakovat. V knize Zjevení jsou dvě ženy. Žena ve Zjevení 12. kapitole představuje Boží církev. Na začátku Zjevení 12. kapitoly se píše o draku, který chce pohltit chlapečka, jehož ta žena brzy porodí. A ta žena je Boží církev. Porodí Mesiáše, izraelský lid. Porodí světu Mesiáše a uvede ho. Je to symbol Kristovy nevěsty. Manželé, milujte své ženy, jako Kristus miluje svou církev. Ve Zjevení v 17. kapitole je další žena. Ona reprezentuje falešnou církev. Je nazvána nevěstka. Je nevěrná. Takže jsou dvě odlišné ženy. To, že žena ve 12. kapitole Zjevení je Boží církev, víme podle toho, že ďábel ji chce zničit. Je psáno, že ji pronásleduje a bojuje proti této ženě, která má dvě vlastnosti, dodržuje Boží přikázání a má Ježíšovo svědectví. Tedy Satan nenávidí Boží lid. Ale proč Satan pronásleduje lidi? V knize Židům nám Bible říká, že andělé jsou silnější než lidé. Jsou nadřazení v síle. Jsme nižší stvoření než andělé. Satan je mnohem mocnější než my. Proč si vůbec zahrává s lidmi? Protože nenávidí Ježíše. A ví, že nejlepší způsob, jak zranit Ježíše, je ublížit nám. Pokud chcete zranit rodiče mučením, ano, to bude bolet. Ale pokud se k ním nedokážete dostat a k jejím dětem, ano, tehdy to opravdu bolí.
Ve středověku bylo trýzněno mnoho mučedníků, byli ochotní snést všechny druhy mučení. A když se nevzdali své víry, někdy inkvizitoři přinesli jejich děti a řekli, teď budeme mučit vaše děti. A to nemohli snést. To byla jedna z nejkrutějších věcí, kterou mohli udělat. Satan nenávidí lidi, protože nenávidí Ježíše. Chce ublížit nám. Drak se zaměřil na ostatek z jejího semene. To znamená, zaměřil se na potomky. Která dvě smrtelná zvířata Bible používá k zobrazení Satana? Je jich v Bibli několik. Někdy je to štír, ale ty dvě nejpopulárnější jsou, čtu první knihu Petra, 5. kapitolu, 8. verš. Buďte střízliví a bděte, protože váš protivník, ďábel, obchází jako řvoucí lev a hledá, koho by pohltil. Kazatel Ross je z Jižní Afriky. Jeho rodina, moje žena a já jsme jeli před několika lety do Jižní Afriky a navštívili jsme lví park. Viděli jsme bílé lvy, jak zuřivě jedli jídlo hozené z nákladního auta. Pravděpodobně jsme všichni viděli záběry z přírody. Chtěl jsem zmínit ten příběh proto, abych vám mohl říct, že moje žena byla napadena lvem. Ano, byla a přežila. Byl jsem přímo tam a moc jsem jí nepomohl. Lev byl jenom asi takto veliký, ale ano, zautočilo na ní malé lvíče. Víte, lvy používají podvod, aby dostali svou kořist. Samec lva moc neloví, on chodí a řve. A když gazela nebo zebra či impala uvidí samce, utíkají jiným směrem, kde samice čekají v trávě. I Satan používá podvod. Ďábel vidí ve tmě, je jako lev. Řekli byste, že nejlépe fungují ve tmě. A to další zvíře je had. A veliký drak byl svržen, ten dávný had, nazývaný ďábel a Satan. Proč je někdy nazýván had? První médium, které Satan použil, aby u stromu pokoušel Evu, byl had. Mluvil skrze hada. A to vám napoví něco o satanových schopnostech a moci. Bůh mluvil prostřednictvím oslice. Známe příběh Baláma. Satan mluvil skrze hada. Hadi jsou chladnokrevní. Někdy dokonce požírají svá mláďata. Hadi se mohou jevit, že jsou mrtví a pak na vás zaútočí. Víte, Satan je poražený had. Když Ježíš zemřel na kříži, zasadil Satanovi smrtelnou ránu, ale je pořád naživu. Zabil jsem spoustu chřestíšů. Žijí na poušti, ale i u naší chaty v horách. V severní Kalifornii se chřestíši vyskytují docela běžně. Já je neobtěžuji, dokud je nevidím někde blízko stezky nebo cesty, protože nechci, aby kousli naše zvířata nebo něco. Ale vím, že když už zabijete hada, nesahejte na něj a nezvedejte ho, protože mají velmi silné nervové reflexy. Dokonce i potom, co je smrtelně zraněný, přichytí se a kousne vás, i když si myslíte, že je mrtvý. Proto když zabijete hada, tak ho zvedněte a neste na klacku. Nedovolte, aby byl někdo blízko vás. Pak ho zahrabte, aby žádné jiné zvíře nestouplo na jeho lebku a nebylo později infikováno. Proto nám Bible hovoří, že Mojžíš vyvýšil hada na poušti na tyči. Možná ten příběh znáte. Kniha Numeri. Izraelité si stěžovali na jídlo. Nechutnala jim mana. Mana každý den. Bůh odňal svou ochranu před pohromou jedovatých hadů. Byli to ohnivě červení hadi, nevypadali jako křovináři ostrovní, procházeli jejich táborem a kousali je. Mnoho jich zemřelo na hadí uštknutí. Přišli k Mojžíši a řekli, zachraň nás, je nám líto, že jsme si stěžovali na jídlo, které nám Bůh dává. A Bůh řekl Mojžíšovi, aby udělal měděného hada a vyzvedl ho na tyči a aby řekl, kdokoliv se podívá na toho hada na tyči, bude mu odpuštěno, bude uzdraven od hadího jedu. A když se podívali, žili, ten had na tyči, jak později řekl Ježíš, je znamením Ježíše na kříži. Umírající Kristus na kříži zajistil protijed. Byla to záruka, že had bude zničen. Vzal hřích na sebe a vytrpěl trest za naše hříchy, aby nám mohlo být odpuštěno. Bible nám říká, že skrze Krista budete šlapat po lvu a po zmii. Pošlapeš mladého lva i hada. Doufám, že všichni chápeme, že to je symbol. Některé církve věří, že to znamená, že máte sbírat hady a šlapat po nich. To nám říká, že v naší bitvě se Satanem díky víře v Krista můžeme odolat pokušením a můžeme být vítězi. Had byl nejchytřejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil.
řekl Evě. Bůh se snaží před vámi něco zatajit. Když sníte to zakázané ovoce, budete jako Bůh. To chtěl Satan. Chtěl mít boží moc. Víte, mnoho falešných náboženství vám dnes v podstatě řeknou tu stejnou věc. Můžete být jako Bůh. Jen poslouchejte ďábla a budete mít speciální schopnosti. To jim nabízí. Had řekl ženě, jistě nezemřete. Víte, proč je na světě hřích? Protože si lidé stěžovali na boží manu. Nevěřili Bibli. Bůh řekl, nejeste to, zemřete. Satan řekl, nezemřete. Každý se musí rozhodnout, věříme božímu slovu nebo mu nevěříme. Důvod, proč je dnes ve světě tolik bolesti, trápení, zla a špatnosti, je ten, že lidská rodina si řekla, nemyslím si, že skutečně musíme věřit božímu slovu. Podívejte se, kam jsme se dostali. Eva pochybovala a potom Adam pochyboval, pak se to rozšířilo. To ovoce bylo smrtelné. Když jsem hledal úžasná fakta, tak jsem narazil na zajímavou skutečnost o mančinelském stromu, který roste v Karibiku. Někteří lidé ho uvidí, roste v křoví u mangrovníků a vypadá jako jablko, a řeknou si, zajímalo by mě, jestli je to jedlé. Někdy si vezmou kousek toho divokého ovoce a kousnou si ze zvědavosti. Velký omyl, toto ovoce je jedovaté, není to strom života, je to strom smrti. Je tak jedovaté, že vás lehce může zabít. Způsobí puchýře v ústech a ledvinové problémy, vaše hrdlo se stáhne. Myslím, že je to jedna z nejsmrtelnějších věcí. Bůh řekl, nejeste to zakázané ovoce. Zpochybňování Božího slova je nebezpečné. Jen se podívejte na to všechno utrpení dnes ve světě. Někdy si myslíme, že pokud je Bůh Bohem lásky, proč to dopouští? Právě Bůh je nejsmutnější kvůli válkám, bolesti, chudobě a utrpení na světě. Trápí ho to mnohem více. Dovoluje světu, aby si vybral. Místo abychom říkali, proč se dějí všechny tyto zlé věci, měli bychom říct, jestliže trest za hřích je smrt, proč se děje tolik dobrých věcí? Proč Bůh stále žehná světu tolika krásnými věcmi? Někdy máme skvělá období radosti v našich životech. Bůh je milující Bůh a přichází na Satanovo území, aby nám přinesl naději a spasení. Ale plán spasení se nemůže uskutečnit, dokud se každý nerozhodne. Jaký je jediný způsob, jak odolat Satanovi? Odpověď Jakub 4:7. Podřiďte se tedy Bohu, vzepřete se ďáblu a uteče od vás. A pokračuje to dál. Přibližte se Bohu a on se přiblíží k vám. Jak se přiblížíte k Bohu, když se modlíte? Je zde celou dobu, mluvte s ním. Mluvil jsem s ním, když jsem jel na tuto přednášku. I před vysíláním jsem šel nahoru do prvního patra, poklekl jsem. Modlil jsem se a hovořil s Bohem. Petr se modlil, když se topil. Můžete mluvit s Bohem pořád. Ježíš řekl, nikdy vás neopustím a nikdy vás nezanechám. Je na blízku. Jak Ježíš bojoval proti ďáblovým útokům? Mluvili jsme o tom, ale chci to dotáhnout do konce. Pak mu Ježíš řekl, odejdi, Satane, vždyť je psáno. U všech tří pokušení Ježíš řekl, psáno je, psáno je, psáno je. Slovo Boží je meč ducha, je to kámen, který David použil, když zabil Goliáše. A potom, co udeřil Goliáše do čela, odsekl jeho hlavu mečem. Je to meč Božího ducha, což je Boží slovo. Kniha Židům 4:12 nám říká, neboť slovo Boží je živé a mocné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. Pokud si schováme Boží slovo do našich srdcí, Žalm 119 nám říká, že nás drží od hříchu. Ukládejte si Boží slovo do vašich myslí a srdcí. Kdy a kde Satan obdrží svůj trest? Jaký trest to bude? Aby skrze smrt zahladil toho, kdo má vládu nad smrtí, totiž ďábla. Ježíš skrze svou smrt byl schopen zničit Satana, který má moc nad smrtí. Ježíš nám vypráví podobenství v Matoušovi 25:41. Nakonec všichni zatraceni, Satan a jeho andělé a všichni, kteří je následovali, skončí v ohnivém jezeře. Jděte ode mě, prokletí, do věčného ohně, který je připraven pro ďábla a jeho anděli. Izajáš 14:15 zní, jenže budeš svržen do pekla, pryč na stranu do jámy. Bible nám hovoří, že Satan bude vržen do ohnivého jezera ze Zjevení 20. kapitoly.
Objeví se někdy Satan znovu, aby pokoušel Boží lid? Poté, co bude Satan zničen a poté, co přijde Pán, aby nás vzal nahoru a půjdeme do příbytků, které připravil, když stvoří novou zemi, musíme si dělat starosti a přemýšlet, nemůže se to už nikdy stát znovu? Nebude vesmír znovu zamořený problémem hříchu a dalšími zlými mocnostmi? Odpověď si můžete přečíst v knize Ezechiel v 28. kapitole a 19. verši. A už navěky nebudeš. Satan už nikdy nebude znovu dělat problémy. Je možné, že Gabriel zaujal Luciferovo místo jako přední boží anděl. Vypadá to tak. V knize Nahum v 1. kapitole v 9. verši čteme, soužení po druhé nepovstane. Nikdy si nebudeme muset dělat starosti. Kdykoliv budeme v nebi a podíváme se na jizvy na Ježíšových rukou, budeme vědět, jaká byla cena za hřích. Nebudeme chtít opakovat stejnou chybu. Číslo 14. Jak se Bůh cítí ohledně zničení bezbožných? Trhá mu to srdce. Ezechiel 33:11. Řekni jim, jakože jsem živ, je výrok panovníka Hospodina, že nemám potěšení ze smrti bezbožného. Co Bůh chce, ale aby se odvrátil bezbožný od své cesty a žil, žádá, odvraťte se od svých zlých cest, proč byste měli zemřít? Ježíš začal své dílo slovy čiňte pokání, protože se přiblížilo Boží království. Musíme litovat našich hříchů a říct, Pane, změň moje srdce. Dej mi sílu být novým stvořením. Věci, které jste dříve milovali, budete nenávidět a ty, které jste dříve nenáviděli, budete milovat. Můžete být novým stvořením a mít skutečnou radost a dar věčného života. Před několika lety jsem četl jeden příběh. V roce 1986 ve městě Crystal River na Floridě byla matka zděšena, když uslyšela sousedčin křik. Vyběhla ven. Poblíž jejich domu bylo velké jezero. Oznámila jí, aligátor zrovna kousnul tvého syna, zaútočil na tvého syna Michaela. Stalo se, že chlapec byl venku, potápil se a 3metrový aligátor ho kousl do hlavy. Avšak protože měl masku a šnorchl, tak u prvního kousnutí byl schopen vyklouznout ze sevření. A když byl chlapec pod vodou, podíval se nahoru a uviděl břicho aligátora. Viděl, co to znamená, bylo mu 12 let. Začal plavat pod vodou tak daleko, jak jen mohl, pak se vynořil z vody a maminka běžela, viděla ho, jak plave směrem k břehu. Viděla také aligátora, který nakonec zjistil, kde je a začal po něm jít. Matka běžela na okraj vody, vešla do vody, dno bylo kamenité, chlapec začal šplhat nahoru na břeh a ve stejném okamžiku se k němu dostal i aligátor. On držel jeho levou nohu a matka držela jeho ruce. A na břehu začala přetahovací válka o chlapce mezi chladnokrevným plazem a matkou. Křičel, nepouštěj mě! Aligátor se ho snažil vtáhnout dolů do vody, kde by mohlo začít smrtelné otáčení. Když se aligátoři začnou takhle protáčet, rychle vám vytrhnou věci z rukou. Ale mačina láska a její tahání bylo silnější. Vyškubla chlapce z aligátorovy tlamy. Později byl aligátor zastřelen. Vlastně zastřelili dva aligátory. Byli přesvědčeni, že to byl větší z těch dvou. O několik týdnů později měl chlapec na lebce nějaké řezné rány a jednu nohu zlomenou od aligátora. Někdo s ním dělal rozhovor a zeptal se, jaké to bylo? A on o tom povyprávil. Pak se zeptal, nevadí, když se podívám na tvoji nohu? A tak si vytáhl nohavici a ukázal mu jizvy na své noze, která se nakonec zahojila. A chlapec velmi hrdě řekl, mám také jizvy na rukou, do kterých se zaryly matčiny nehty, protože mě nechtěla pustit. Víte, existuje někdo, kdo má jizvy na svých rukou, protože vás nechtěl pustit. Ježíš vás zoufale touží zachránit, přátelé, musíte mu jen důvěřovat a dát mu své srdce. Bible slibuje, ten, který je ve vás, je větší než ten, který je ve světě. Na tomto světě probíhá zápas mezi dobrem a zlem. Mohu vám nyní říct, že vím, která strana zvítězí. Je to v knize Zjevení, Ježíš zvítězí. Je dobré být v jeho rukou, jestli chcete ten věčný život, který nabízí, a také lepší život už nyní. On říká, přišel jsem, abych vám dal hojný život. Kristus řekl Nikodémovi v knize Jan 3:14. Všichni známe Jana 3:16. Podívejte se na Jana 3:14 a 15. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl věčný život. Přátelé, Ježíš chce, abyste měli ten věčný život. Potřebujete jen k němu přijít, tam, kde jste, a kdekoliv teď posloucháte.
Můžete nás sledovat online nebo na satelitních kanálech a Bůh promlouvá do vašich srdcí, chce vám dát ten dar, jen ho jednoduše požádejte, řekněte, Bože, prosím, vejdi do mého srdce. Věřím, že Ježíš je tvůj syn, že jsi přišel na tento svět, abys nám ukázal, jaký je Bůh, abys byl naším příkladem a zemřel si jako naše oběť za všechny hříchy, které jsme kdy spáchali. Aby nám mohlo být odpuštěno a abychom dostali nové srdce, stali se novým stvořením a měli místo ve tvém království. Nedělejte si starosti, jak se to stane, jen k němu přijďte a on vás přijme jako své dítě. V Biblii je zaslíbeno, kdokoliv ke mně přijde, nevyženu ho. On vás nepustí, přátelé. Chcete to udělat nyní? Rádi bychom se s vámi pomodlili, neodcházejte, protože za okamžik se vrátíme s biblickými dotazy. Otče v nebi, jsme ti tak vděční, že i když na tomto světě zuří zlé mocnosti, vidíme také hojné důkazy, že ty jsi mocnější, že jsi dobrý, že je více dobrých andělů než těch zlých, aby nás chránili. Abychom mohli dát své životy do tvých rukou, ty nás budeš chránit, položíš kolem nás ohradu. Zaslíbil jsi, že anděl Hospodinův se vojensky klade okolo těch, kteří se tě bojí, pane. Modlím se, abys požehnal každému, kdo se nyní dívá, aby ti odevzdali svá srdce a své životy a aby ti důvěřovali, že jsi poskytl protijed proti hříchu skrze krev tvého syna. Za to tě nyní prosíme ve jménu Ježíše. Amen. Neodcházejte, přátelé, hned jsme zpátky a posílejte své biblické otázky. Zdravím vás, přátelé, vítejte zpátky ve zjevení pro dnešek. Přejdeme k vašim otázkám, které k nám došly. Chceme poděkovat všem, kteří zaslali dotazy ze Spojených států, ale i z jiných zemí. Kazateli Dagu, máme spoustu otázek. Položme tedy naši první otázku toho večera. Pojďme přímo k ní. Otázka zní, odkud přišla myšlenka, že ďábel má rohy a ocas? Víte, nejsem si zcela jistý, ale pokud si dobře pamatuji, v řecké mytologii je spousta různých bytostí, které jsou v určitém slova smyslu lidskými hybridy. Není to jen v řecké mytologii, ale v mnoha pohanských náboženstvích. Můžete to také vidět na starověkých řezbách, vyskytují se tam bytosti, které jsou napůl člověk, napůl kozel. Mají rohy, kozí kopita, netopíří křídla. A některé středověké obrazy, které si myslím vychází z pohanství, zobrazují ďábla tímto způsobem. Satanovi se pravděpodobně líbí ta myšlenka, že ho vnímáme jako neskutečnou divnou bytost. Protože, jak už jsi dnes zmínil, Satan je velmi skutečný a je to podvodník. Zná lidské myšlení, že takto ho nebudou brát příliš vážně a to on chce. Ve skutečnosti je to velmi geniální, krásná a inteligentní bytost. Dobrá, jsme připraveni na naši další otázku. Kolik andělů se připojilo k Luciferově vzpouře v nebi? Bible nám hovoří o procentech, ale nevíme, kolik jich přesně bylo. Můžeme o tom spekulovat. Víme, že je napsáno, že 1/3 andělů byla svržena, 1/3 hvězd. Když nad tím přemýšlíte, je to docela významné množství. Satan byl tak vlivný ve svém podvodu. Přesvědčil většinu světa, aby ho následovala. Ale přesvědčil 1/3 svatých andělů, aby šli za ním. Teď jsou samozřejmě zničeni. Když dnes ve světě mluvíme o satanových andělech, neříkáme jim satanovi andělé, jsou to démoni, zlí duchové. Ježíš o nich takto mluvil. A často, když Kristus vyháněl zlé duchy, můžeme vidět, že zápas probíhal už předtím, protože oni věděli, kdo to je. Řekli, víme, kdo jsi, Ježíš, syn Boží, pamatujeme si na tebe. Víme, že jsi teď člověkem, ale známe tě. Přišel jsi nás trápit před časem? Také vědí, že přichází jejich odsouzení. O Satanu je napsáno v knize Zjevení ve 12. kapitole. Zapomněl jsem, ve kterém verši. Běda obyvatelům země, neboť k vám sestoupil ďábel s velkým hněvem a ví, že jeho čas je krátký. Satan to ví. Tedy kolik andělů, jestliže každý má svého strážného anděla a na světě je 8 miliard lidí, pravděpodobně to byly miliardy andělů. Víš, vždy je to zajímavá myšlenka. V podstatě jsem o tom kázal tento víkend. Když Ježíš vyhnal z někoho zlého ducha a ten zlý duch řekl, vím, kdo jsi, svatý Boží, je zajímavé si uvědomit, že to bylo pravděpodobně naposledy, kdy se setkali tváří v tvář. Ten anděl byl předtím v nebi. Pravděpodobně uctíval Boha před trůnem a nyní se tento zlý anděl setkává s Ježíšem na zemi. Tihle zlí andělé existují dlouho. Samozřejmě v nebi to byly krásné milující bytosti, dokud nenásledovali Satanovi klamy. Ale máme zde další dotaz, který přišel. Bůh řekl Adamovi a Evě, v den, kdyby z něho jedl, jistě zemřeš. Genesis 2:17. Proč v ten den nezemřeli?
Nuže v jistém smyslu zemřeli. Jakmile zhřešili, něco se změnilo. Důvod, proč hned nepadli jako mrtví, je Boží milost. Bůh spustil plán, aby je zachránil. Bible popisuje beránka zabitého od založení světa. Když Adam s Evou opustili zahradu, je napsáno, že Bůh jim dal kůže. Snažili se přikrýt fíkovými listy, ale Bůh řekl, že to není dostatečné. Je také zajímavé, že je napsáno, že si udělali zástěry z listí. Bylo to jen minimum materiálu. Je řečeno, že Bůh jim dal tuniky nebo roucha z kůže. A aby mohli mít kůži, něco muselo zemřít. A my věříme, že tehdy Bůh ustanovil obětní systém. Abel se jim řídil, když Bůh přijal jeho oběť a pochopili plán spasení, že přijde Boží syn. A když Jan Křtitel ukázal na Ježíše, prohlásil, to je beránek Boží, který snímá hříchy světa. To bylo naplněním toho. Jaká byla otázka? Jo, proč v ten den nezemřeli? Zemřeli okamžitě duchovně. Zhaslo světlo, které je obklopovalo, a uviděli svou nahotu. Je také zajímavé, že když žijete věčně, 2. Petrova 3. kapitola říká, že u Boha je jeden den jako 1000 let a 1000 let jako jeden den. Adam, Eva ani žádný člověk nikdy nežil 1000 let, kromě Enocha, protože on byl přenesen. Adam žil 930 let a zemřel. Jestliže 1000letí je jeden den před pádem, tak zemřel v tom prvním 1000letí. Avšak myslím, že zemřel duchovně a začal umírat. Tuším, že v knize Židům je zaznamenáno, v umírání zemřete. To znamená, že začne proces umírání ve dni, ve kterém si zřešil. OK, velmi dobře. Máme další otázku, která přišla. Jak víte, že křesťanství je to správné náboženství k praktikování? Asi ze stejného důvodu, z kterého vím, že je pravdivá násobilka, protože to dává smysl. Existují důkazy, že to funguje. Později během týdne se budu více sdílet s mým osobním svědectvím, ale víte, zkoušel jsem pár světových náboženství a všechny byly opravdu bezmocné. Avšak když jsem se konečně obrátil k Ježíši v křesťanství, nemohl bych najít nic jiného, co by dávalo větší smysl. Všechny kousky do sebe zapadají, poskytuje odpovědi na otázky. Dává vám to nárys, kde najednou pochopíte smysl života. Nemůžete být šťastní, dokud skutečně neporozumíte, odkud pocházíte, co tady děláte a kam směřujete. A odpovědi na všechny tyto otázky jsou v Bibli, v křesťanském příběhu, v křesťanském příkladu toho, jaký je smysl života. Dobrá, máme zde další dotaz. Měli bychom uctívat Ducha Svatého? Nuže, máme uctívat jen Boha, ale určitě ho uctívat v Duchu Svatém. Ale v Bibli je typická zmínka, že Duch Svatý nás podněcuje, abychom uctívali Otce a Syna. V podstatě vidíte napříč celé Bible, že se všichni snaží milovat a ctít se navzájem. Ježíš vždy poukazuje na Otce, Duch vždy poukazuje na Ježíše a Otce. A Otec chce, aby byl vyvýšen Syn. Snažím se vzpomenout, ale nemůžu si vybavit příklad, kde by nám bylo řečeno, že máme uctívat Ducha Svatého. Vždy se modlili v duchu k Synu nebo k Otci ve jménu Syna. Dobře, máme zde další otázku. Někdo nám píše, odkud? Nenapsali, odkud jsou. Ale otázka zní, mohl byste vysvětlit něco o vzkříšení? A pak zmiňují zvláštní vzkříšení. Píše Bible něco o zvláštním vzkříšení? Ano, dobrá otázka. Mějte na paměti, přátelé, že toto je živé vysílání. V čase nahrávání kazatel Ross čte čerstvé otázky z internetu od vás, takže je můžete posílat. Víte, v Bibli jsou výjimky. Je napsáno, že lidem je uloženo jednou zemřít a pak bude soud. Ano, většina lidí musí zemřít a pak bude soud. Je však pár výjimek. Třeba Enoch, který chodil s Bohem, o něm jsme se už zmínili, on nikdy nezemřel. Eliáš, který šel do nebe v ohnivém voze, taky nikdy nezemřel. Mojžíš byl vzkříšen před normálním soudem 3 dny po jeho smrti. Při ukřižování Ježíše byli někteří lidé speciálně vzkříšení.
Píše se o tom v Matoušovi ve 28. kapitole. A když Kristus opět přijde, Ježíš vzkřísí předem pár lidí. Jedna skupina bude poctěna, protože strávili svůj život hlásáním jeho příchodu, a druhá skupina bude potrestána. Ježíš řekl Kajfášovi, nejvyššímu knězi, později mě uvidíš přicházet na nebeských oblacích, a Bible píše, že ho uvidí také ti, kteří ho probodli. Myslím, že je to v knize Zjevení 1.7. Ano, uzří jej každé oko také ti, kteří ho probodli. Uvidí ho, když přijde. Budou vzkříšeni, aby byli toho svědky. Kazateli Dagu, v knize Daniel ve 12. kapitole se mluví o té době. Povstane Mikael a bude to doba soužení, jaké nebylo. A pak se píše, že bude vzkříšení k životu věčnému a k hanbě a věčnému opovržení. Rozumíme tomu tak, že bude vzkříšení těch, kteří hráli hlavní roli v ukřižování Ježíše. Budou vzkříšeni, aby viděli přicházet Ježíše. Samozřejmě nebudou spaseni, ale jako odpověď na jejich pochybnosti uvidí přicházet Ježíše. Máme další dotaz. Jestliže budeme mít všichni v nebi svobodnou vůli, jak Bůh ví, že znovu nezřešíme? Protože podle mne budou mít všichni v celém vesmíru fotografickou paměť po dobu celé věčnosti. Víte, někdy ve své tiché chvilce hrají na klavír jednu píseň. Hrají starou jižní gospelovou píseň, která má slova: jediná věc učiněná člověkem v nebi budou jizvy na Ježíšových rukou. Když vstal z mrtvých, řekl Tomášovi, podívej se na moje ruce, na můj bok. Pořád má na sobě ty jizvy. Budeme vidět důsledky, budeme si živě pamatovat, jak hrozná věc se stala při experimentu s hříchem. A to bude věčná záruka, že hřích se nikdy neobjeví podruhé. Někdo se ptá, co se odehrávalo dříve, Satanova vzpoura v nebi nebo stvoření země? Studovali jsme to, když jsme natáčeli DVD Vesmírný konflikt. Jsme si docela jistí, že ke vzpouře v nebi došlo dříve, ještě než byl stvořen svět. Částečný důvod, proč Bůh stvořil zemi a řekl Adamovi a Evě, buďte plodní a naplňte zemi, neměli se množit nekonečně, jinak by časem lidé vypadávali z přeplněné planety jako králíci, je, že chtěl svět zalidnit. Stvořil inteligentní bytosti k božímu obrazu, aby vyplnili tu prázdnotu vytvořenou anděli, kteří byli vyvrženi. Takže si myslíme, že první byla vzpoura, pak stvoření. Myslím, že Satana trápilo, že nemohl tvořit. Budeme si pamatovat všechny naše dny tady na zemi, když se dostaneme do nebe? Ano i ne. Věřím, že když budeme vzkříšení, Bůh nám nevymyje mozky, abychom nevěděli, čím jsme si prošli a jak nás Bůh zachránil. Bible nám říká v Izajáši, snažím si vzpomenout, který je to verš, dřívější věci nebudou vzpomenuty ani nepřijdou na mysl. Je to Izajáš 11 nebo 65, mluví o novém nebi a nové zemi, které Bůh stvoří. Myslím, že všichni dřívější bolestné vzpomínky Bůh uzdraví. A jak budou ubíhat roky věčnosti v radosti, ve slávě, v blahu a v potěšení u jeho pravice, tak to dalece převáží a zastíní jakékoliv bolestné vzpomínky. Dokonce nepřijdou ani na mysl. Ale to neznamená, že zapomeneme, co udělal Ježíš, aby nás zachránil. Myslím, že to budeme vždy vědět. Dobrá, máme další otázku, kterou někdo poslal. Myslím, kazateli Dagu, že je to dobrý dotaz a zní takto. Jestliže je Bůh dobrý, proč dopouští, aby umírali nevinné děti? Ano. Můj bratr se narodil s něčím, co se ukázalo být smrtelnou nemocí. Často jsem si pokládal tuto otázku. I můj bratr si také kladl tu otázku. Říkal, Dagu, život není spravedlivý. Já jsem chytrý a nemocný a ty jsi zdravý a hloupý. Říkal, že to nedává žádný smysl. Vždy mě zajímalo, co to způsobilo. Víte, ve světě je hřích, který byl způsoben člověkem. Když lidi bojují proti svým bližním, umírají nevinní lidé. Bůh nevždy přeruší důsledky hrozných rozhodnutí. Trpíme kvůli hroznému rozhodnutí, které učinili Adam a Eva. Když z Izraelitů se stali otroci v Egyptě, nebylo to kvůli jejich rozhodnutí žít v Egyptě. Bylo to kvůli rozhodnutí, které učinili jejich předci a oni kvůli tomu trpěli. Tedy je to příčina a následek, které Bůh nechá, aby se odehrály. Je to jeden z vesmírných zákonů, který dopouští. A on nás v konečném důsledku zachrání a v nebi už nebude žádná nemoc, utrpení, bolest nebo smrt.
Máme na to téma přednášku, takže sledujte nás, přátelé. Nalaďte si nás tento týden, myslím, že to bude ve čtvrtek, takže chceme, abyste byli přitom. Dobrá, někdo se ptá. Kazateli Dagu, co je Gog a Magog v knize Zjevení? Velmi dobře. Další příklad toho, že kniha Zjevení je složená ze starozákonních příběhů. V knize Genesis v 10. kapitole najdete první odkaz na Goga a Magoga. Byli to starověcí nepřátelé Božího lidu. A pamatujte, že každé jméno v knize Zjevení je symbolem. Zní to jako skandální prohlášení. Jednou nebo dvakrát vidíte v knize Zjevení slovo Ježíš, ale často je nazván Beránek, Amen. On je živá voda, je dveře. Má v Bibli tolik jmen. A když se v Bibli píše o Gogu a Magogu, byla to starozákonní jména, která určovala kombinaci nepřátel Božího lidu. Tedy je Gog a Magog znamená z živné půdy Goga, nebo ti, kteří vyšli z Goga. Takže je to Gog a děti Goga. Je to jako Babylon a její dcery bojující proti Božímu lidu. Naleznete to v knize Zjevení v 11. kapitole. Další otázka, která přišla. Velí Satan peklu? Můžu se ještě vrátit? Ano. Zapomněl jsem zmínit, že v knize Ezechiel 38 se také píše o Gogu a Magogu, přikrývající zemi jako mrak, aby bojovali proti Božímu lidu. A pak Bůh bojuje za svůj lid. To také vidíte ve Zjevení 20. Omlouvám se, zpátky k otázce. V pořádku, otázka zní, velí Satan peklu? No. Ne, nic takového v Bibli není. Někteří lidé si to myslí, protože o ďáblovi se mluví, že je v Šeolu. Šeol bylo slovo, které znamenalo hrob. Před lety jsem četl jeden článek. Přiznám se, že skoro nikdy nekupuji bulvární časopisy. Možná jednou nebo dvakrát, jen kvůli přednáškám biblických proroctví jsem koupil bulvární časopisy, protože proroctví na obálce byly tak výstřední, že jsem si řekl, musím to mít a vyfotit to. Ale pamatuji si jeden článek v časopise, který zněl, studniční vrty v Rusku se provrtaly do pekla a slyšeli křičet démony. A lidé si myslí, že tam dole je velká hořící jeskyně. Víte, Řekové měli jednoho boha Vulkána, boha ohně. Oni viděli sopky. Odtud máme slovo vulkány. Ze spodu vycházela horká láva. A mysleli si, jestli Bůh bude pálit lidi, musí to být dole v zemi, kde to hoří. A to je Satanovo místo přebývání. Smísili učení o ohnivém bohu Vulkánovi se Satanem. V Bibli není nikde zmínka o tom, že by Satan měl na starost peklo. Kdo by mu mohl důvěřovat v rozhodování, jakým vhodným způsobem budou lidé potrestáni? Dobře, zde je další otázka. Proč knihy Daniel a Zjevení používají tolik symbolů? Proč nám Bůh jednoduše nezdělí budoucnost? Skvělá otázka. Existují čtyři apokalyptické knihy, které v Bibli používají hodně živých obrazů. Možná jich je více. Je to kniha Zjevení, Daniel, Ezechiel, Zachariáš. Často mají vidění z mnoha obrazy. Myslím, že Ozeáš má také pár. Mají vidění z obrazy. Obvykle, když se to děje, tak jsou okupováni jinou zemí. Například Daniel v jeho viděních mluví o pádu Babylonu, pádu Persie. A aby tyto jeho spisy nebyly zničené vládami jako protistátní, Bůh mu dal tato poselství v symbolických jazycích. Když Jan psal knihu Zjevení, byl uvězněn Římem, ale mluví tam o pádu Říma. Tedy, aby ochránil tato poselství, Bůh je dal do toho prorockého symbolického jazyka. A aby se pravda dostala hledajícím, Ježíš řekl, hledejte a naleznete, v Bibli nám dává klíče, co ty symboly znamenají. Myslím, že přímo v první kapitole knihy Zjevení je napsáno, že poslal svého anděla, aby to naznačil. A to slovo znamená ukázat ve znameních. To je přesný význam. Poslal to poselství v sérii znamení. A v knize Zjevení používá Bůh symbolický jazyk, aby sdělil velmi skutečné pravdy o proroctví a spasení. Dobře, další osoba se ptá, proč Bůh neukončil problém hříchu hned po potopě? Všichni hříšníci se utopili, proč tehdy nezapočal novou zem? Především proto, že ještě nepřišel Ježíš a my bychom se ocitli v rozbouřené řece bez pádla. Omlouvám se za tento výraz. A také celý plán spasení. Víte, Bůh dopouští, aby věci dozrály. Já vím, pomyslíme si, člověče, ten problém hříchu je hrozný experiment. Už to trvá 6000 let. Zdá se to tak dlouho v našich životech.
Ale ve srovnání s věčností je to jen krátké období. Jak dlouho je 6000 let? Nemůžete to ani vidět, je to jako nic. Tedy čas, který Bůh vyhrazuje v rámci dějin, aby předvedl nebezpečí zla a nebezpečí sobectví, je čas, kdy Satan odhaluje vesmíru, co se děje, když někdo žije sobectvím místo lásky. A je to velmi živá ukázka, kterou musel dopustit, aby se uskutečnila. Ano, tato osoba se ptá, vlastně je to Rachel. Zná Satan nějaké naše myšlenky nebo nás jen poslouchá, když mluvíme? Myslím, že je to druhá královská. Můžeš se podívat a zkontrolovat to, kazateli Ross. Možná je to první královská, 8. kapitola, 39. verš. Šalamoun se tam modlí a říká, Bůh a jedině Bůh zná myšlení lidského srdce. A pak v evangeliu Marka ve 2. kapitole Ježíš věděl, co si mysleli a odpověděl jim na to, o čem přemýšleli. Pak na hostině u Šimona Ježíš věděl, na co myslel, jen Bůh ví, co se děje v naší šedé hmotě, zná myšlenky, které probíhají v našich hlavách. Satan vás může pokoušet a může se dívat na váš výraz, může studovat váš charakter, může poněkud vědět, co si myslíte. Někdy, když jste s někým manželé dost dlouho, víte to také. Lidé mají určité vzorce, které pozorujete. Můžete vidět vnější projevy a nějak víte, co se děje uvnitř. A Satan to dokáže dělat velmi dobře. Mějte na paměti, že když říkáme, jestli Satan ví, co si myslíme, tak ve skutečnosti to neví. On pracuje prostřednictvím svých démonů. Tak jako Bůh pověřil strážné anděly, aby nás střežili a chránili, myslím, že Satan má padlé anděly, kteří studují naše slabosti. Je to pravděpodobně něco, jako napsal C.S. Lewis ve své knize Rady zkušeného ďábla, kde jsou přiřazeni démoni, aby se specializovali na osobu a poznali její slabosti. Takže nás mohou pokoušet a zkoumat skrze vnější projevy, ale nemohou číst vaše mysl. Někteří lidé říkají, protože Satan neví, o čem přemýšlíme, měli bychom se vždy modlit tiše jen pro sebe? Ne, Satan se třese, když se modlíme. Ježíš se modlil nahlas. Proto jsou modlitby zaznamenané v Bibli, takže je v pořádku se modlit nahlas nebo i ve svém srdci. Dobře, máme další dotaz. Mimochodem, verš, který si zmiňoval, je u Marka ve 2. kapitole, kde Ježíš říká, že ví, o čem uvažují ve svých srdcích. Proč tak to uvažujete ve svých srdcích? Ano, který to je verš? Je to Marek 2. kapitola, 8. verš. 8. verš, děkuji. Samozřejmě je to jedno z poznávacích znamení, že Ježíš je božský, protože on ví. Jen Bůh to ví, je to tak? Ano. Dobrá, máme zde další příchozí otázku. Zní takto. V knize Genesis se píše o andělech, kteří mají děti s lidmi. Je to správně? Ne. A nejlépe bude, přátelé, když na tuto otázku odpovím přímo. V knize Genesis v 6. kapitole je řečeno, že když se lidé na zemi začali množit, že synové boží viděli dcery lidské, že jsou krásné a vzali si za ženy všechny, které si vybrali. Pak společně měli potomky a byli to obři. Lidé říkají, to jsou synové boží. Je jedno místo v Bibli, kde jsou andělé nazýváni synové boží, takže předpokládají, že tito padlí andělé měli sexuální vztah s lidmi. Existuje celá řada biologických problémů, aby se to takhle odehrálo. A že nějak byli schopni vytvářet tyto napůl lidské a napůl démonské bytosti. To vůbec tak nebylo. Bible říká v 1. Janově ve 3. kapitole v 1. verši, pohleďte, jakou lásku nám Otec daroval, totiž abychom byli nazváni synové Boží. Několikrát je v Bibli napsáno, že my jsme Boží synové, jsme synové a dcery Boží. Děti Seta byli věrni Bohu. Pamatujete, Abel byl zavražděn. Adam s Evou měli dalšího syna, jmenoval se Set. Miloval Boha, byl věrný, byl jako Adam. Kain odešel, postavil město, které nazval Enoch. A oni zůstali zcela odděleně. Když zabil svého bratra, byl vyvržený ze své rodiny. Kain si vzal za ženu jednu ze svých sester, začali se množit a zrodila se celá nová populace. Pamatujte, že žili stovky let a můžete mít hodně dětí, když žijete tak dlouho. Pak děti Seta a Adama a Evy, ti všichni zůstali odděleně a děti Kaina se k Bohu otočili zády. Jsou nazváni děti lidské. Ale ti, kteří důvěřovali a stále obětovali Bohu u bran zahrady Eden, byli nazváni synové Boží. Ale synové Boží začali navštěvovat dcery lidské
A řekli, tedy oni jsou krásné a začali se navzájem mezi sebou ženit a vdávat. Věřící si brali nevěřící. Toto Bůh zakázal Izraelitům, neuzavírejte sňatky s pohany, ztratíte svou víru. Poté, co začali navzájem uzavírat manželství, začali ztrácet svou víru v Boha. A tehdy bylo řečeno, že bezbožnost naplnila zemi. Někteří namítnou, ale proč je napsáno, že potomci byli obři? To je velmi běžná genetická skutečnost. Říká se jí genetická vitalita. Když se lidé nemnoží ve stejné rodině, získáte genetickou sílu. Když se lidé množí ve stejném rodu nebo na jednom ostrově příliš dlouhou dobu, vznikne celá řada genetických problémů a slabin. Takže byli vyšší a silnější. Slyšel jsem, že když skřížíte tygra se lvem, vznikne ligr. A ligr bude vyšší než lev a tygr. A osel s koněm vytvoří mulu, který může být větší než oba. A když skřížíte zebru a osla, vznikne zebroid. Zebroid. Víš to, protože jsi z jižní Afriky a zebroid bude větší než osel. V každém případě se jedná o genetickou vitalitu. Velmi dobře, zde je dobrá otázka. Jak můžete poznat, zda k vám mluví Bůh nebo Satan? Myslím, že někdy jsme všichni zmateni. Za prvé, poznáte to prostřednictvím Božího slova. Člověk bude živ z každého slova, které vychází z Božích úst. Lidé říkají, já cítím tohle. Pokud vaše pocity jdou proti Božímu slovu, tehdy vaše pocity můžou být od ďábla. Někteří říkají, cítím, že mi duch říká. Satan má také ducha. Někteří lidé byli podvedeni zlými duchy, protože měli příjemný pocit, který pochází od Satana. Principiálně, tedy podle Božího slova. Věřím, že Duch Boží vede, ale musí to být v souladu s Božím slovem. Někdy, když jste na pochybách, vyžádejte si dobrou křesťanskou radu. Oni vás nasměřují k Božímu slovu a to vás také povede. Připomenu vám ještě, že máme knihu k tématu na stránkách zjevení.cz, která se jmenuje Bůh před soudem. Je zdarma, přátelé. Stačí jen zaslat e-mail na adresu knihy@zjeveniprodnesek.cz nebo jděte na naše stránky zjeveniprodnesek.cz záložka přednášky. Také tam najdete studijní materiál k dnešní přednášce pod názvem Stvořil Bůh ďábla, které si můžete volně stáhnout. Pokud byste měli zájem o osobní studium Bible, pošlete mail na adresu studium@zjeveniprodnesek.cz. Takže neváhejte. Odkazy najdete pod videem. Kazateli Dagu, zítra večer máme další setkání. Ano, budeme mluvit o největší oběti. Přátelé, nenechte si to zítra večer ujít. Je to asi jedna z nejdůležitějších přednášek. Víte, lidé přichází na semináře o zjevení jako tento a chtějí vědět, co je to antikrist, šelma, vytržení, Armagedon a ptají se na některá ožehavá témata a o andělech, ale kniha zjevení je o spasení, takže budeme mluvit o evangeliu v knize zjevení. A jak důležité je porozumět této pravdě, protože konec konců takto jsme spaseni. A není ještě příliš pozdě, přátelé, abyste pozvali své přátele. Tento program bude pokračovat. Kdyby vás to zajímalo, bude ještě dalších 17 přednášek. Kniha Zjevení má 22 kapitol. Neprobereme je všechny, ale probereme hodně. Takže přátelé, zůstaňte s námi, sledujte nás. Pozvěte své přátele, aby se připojili ke Zjevení pro dnešek. Pořád se mohou zaregistrovat, může to být pro ně rozhodující pro věčnost.